Zdar všichni, zdraví vás ani ten s kolegem a kořenem. Vítej u Darken, Darken. Darken, Darken, Darken. Darken, Darken. Darken, Darken. Což je teďko nějaký playtest a takovýho Tarkov Dungeon and Dragons PUBG, nevím, uvidíme. Jasně, narvi tam všechno. Přesně. Já nevím, proč jsi barbar. To neumíš oblíct, nebo co? Barbar. No, očividně. Tak jdeme na to? Tam je branku, já taky nevím, hledám to. Musím mít anglickou klávesnici. Já už umírám. Ty vole, já už ležím. Jak ty už ležíš? Tu je. Co tu hej? Ale dělej mě to kolanem! Kouzli! Ty vole! Jo, ale vyndej si tu hůl aspoň. Kvečkem, smazí kvečko, zkus kvečko. Vyndej si tu hůl spoza prdele. Já. Co děláš? Sednul! Jsi sednul. Jo, tak si nejdřív nastavím ovládání, dobře? OK, tak jo, tak asi tak jako to v době, vidíš? Jo, OK. Tak jo, dostane to poprdel, jak se vidí. Jako, ale neskutečně, jako... Zabava. A vyndanej kouhelník přežil nejdýl, vole. Píči, vole. A je to tak. Teď mlátím kouhlí. Hej, mi to zabil jednoho. Lutuju. Musím si vzít čípy, ne nějak? Vyžál šus, počkej, kolega to jsou za nějaké. Za náma jsou nějaký pavouci. Kde? U nich. Co? Můžou mi dojít. Napálil. Můžou mi dojít. Promiň. Ale kůž? Nic tam není. Kůž tam je. A boty. A halopart ne. To jsem vyhodil na zem tady. Nemůžeš si vzít halopartnu, kuře? Ne. To je pro pajta. Prostě ty vole. To je meč, ty vole. Jak si schovám zbraň? X-kem. Zruším šíp. Helma. Zruším jsem jí na zem. No dej si jí, ty vole. To je všechno po fighta, ty vole. No vidíš to. Tak já si možná měním pak a kurva. Co je? To je nějaká bába. Bába. Ty vole, ty vole. Ty vole, ty vole. Crossbow, ty vole, ten se to natahuje půl hodiny. Ty tam užila, ty vole. Pánové, jde hodně. Zabila mě bedna. Jak bedna? Bedna. Počkej, počkej. Takže Dark Soul bedna? Jo. Asi jo. Hele, tady máš robu pro kouzelníka. Po mně jde pavouk. To vyhodím na zem. Pojď, tady, hele. Jo, to je z té báby. Mhm. Počkej, a to teď, co teď s ním? Myslíš, že nějak vožije, nebo to musíme projít? Já nevím.
taky nevím. Zase jsi mrtvej, vole. Tak ale nebude. Je to bedna. A můžem zkusit jít k němu. Možná ho můžem zvednout. A tady je bedna. No jasně. Jsi kouzelník a jediný co děláš, že tě mlátíš holí. Já teď četím ty kouzla na nějaký těch. Ať mám omezený počet. Oni tam necháte ležet, jo, prostě, vole. Aha. Ne, pro tebe půjdem. Jenom se tady prohlídne bednu. A ven co? Ano. To by nějaký kruh? Jo, no, tak zdrháme. A tím se sprintuje? Já myslím, že se nesprintuje. Ty jsi šel tady, že jo? Jo, tam je ta bedna živa, bakáni. Tam toho pavouka. Já zabiju bednu, uhni. Bedna je mrtvá, vole. Můžu tě lutnout, vole. Kriste. Ako, jak je mě spálil, ty vole. Můžu tě lutnout, to je asi jediný, co s tebou můžu udělat. No to je taky mimik, no. Jsi taky mimik, vole. No, na tý bedně je napsáno mimik, vole. Jsi mimik, vole. Tvoje máma je mimik. Hm? Jsi mimik, vole. By se nám hodil fighter. Vypadá to, že mám nekonečno šípů. Co to bylo? Ty neviditelný. Co se mám, ty vole? Běháte vy, vole. Ne? Spellbook, tady je nějaká knížka se spellama, kolegy. Paní. Na zem. S kouzlama. Knižka. Ale už jde ten, už jde kruh. Karu, tady odevří dveře. Na co lítá, ty vole? Ty krávo, dost tam toho lítá. Target practice, ty vole. Na ránu, no, daj. Ale trošku za náma do těch kroužek. Ale tady by měl skončit, uhni! To je hezká místnost, co? Tady bude nějaký boss, co? Já nevím, zatím jsou to jenom lítající hlavy. Statečný barbar, to bylo mě, mě bedna. Ano, vole, to je vole, kurva. To je fakt trapný, hele, kolega, ty jsi skoro tuhej. Já vím. To je tuhej.
tak už ten tuhej, no. Ale no, vole, teď tej kouzelník, vole, zabila ho lepka, vole. Spoust lepší než bedna. A co dejte? Nevím, no. Nevím. Já nevím. Ty vlcať musím nějak vyhrát. Jdeš dál. Musím se být každou lepku v okolí. To nemusím, ale... Okej, určitě jdu tu hlavní bednu. Tady to... Nemůžu. Neumím lockpickovat. No nevím, tak já jdu dál. No, aby tady do toho středu, tam bude určitě nějaký to. Jak pojďme na tohle video. Tam bude nejspíš další tým, vole. Barbar hovnu. Kouzelník na baterky. A Legolas se netrefí ani do prdele. Důle. Po někom střílej. Do prdele, co to je? Au. Au. Tam ty dveře, já tam neprojdu. Tady je port. Vidím. Chci jenom zabít tohohle mentála. Ty vole. Vole, už jak je helníček, ty vole. Pomoc. Možná se už rozsypal teď, ne? Já se asi brzo rozsypu, vole. To je asi ono. On evidenci ty tvý šípy neřeší. Ne, vůbec. Vůbec, ale. Se zmenšuje kruh, já vím, já potřebuji, aby zhebnul už. Počkej, já mám skvělý nápad. Běž ty vole! Dělej! A jsem prdeli, a jsem pryč. Yes. Hrdině jsem utek. Mám druhý level, ty vole. Ty krásu. To byly nervy. To je kurva. Možná jsem tě trefil do ruky. Ty jsi mě zabudil, vole. Ne. Ještě jsem byl na ránu. Slyšel, že bych to přijel. Lukem po hlavě určitě, ty vole. Jenom do ruky, ty vole. Ne, jenom do ruky, ty jsi rozdásocka, ty vole. Já tam vidím, jak to mám určitě všichni v sobě, vole. No, máš v lokti, no. No, vole. Jsi, vole. No, to jsem si zase, ty vole, zahrál. Pytle, ty vole. Ale pod tou vodou jsou bedny. A zombíci. No. Okej, okay, tak tam nejdu. Oh, za to. Moje kapě. Jo, na pas, ty vole. Jo, no. Moje chamtivost mě zabije, vole. Tohle kouzle úplně kou... Kolik je tady něco na ně dělá, vole, vůbec nic nedělá. To je blbý. Snad tam tady kolik je, ty vole, nechceš je radši zabít? Za meditaci dostanu další jednu ohňovou kouli, no tak to je, to budu muset meditovat kurva hodně chvíle. Co to je? A tohle je to zvládne chci ty vilé metaly. To si jak něco se. Děkuji, že hele, jsou hard. Já půjče můj oživ zbůřet. Jo? Jo. Moment, já pro něj doběhnu. Doběhni pro něj. Hráči, nezavírej to, otevři to. Víte, jak to vole, jak jsem otočil.
Uhni, uhni! Zatím evidentně. Do prdele. Do prdele. Kdybychom nepřišli o fightera, tak by to bylo lepší, podle mě. Tady dřepík, ty vole, jak mám ten číp v hlavě. Čumání, kde, už zmizel. Do prdele. Tady je zase takovej ten týpek, s kterým jsem posledně udělal jehelníček a bylo mu to jednou, vole. Kolagetu? Jak to, že je kolagetu, hoš? Slyšíte mě? No teďka už jo. Ty vole. Ja. Já jsem ti říkal. Zabil ten lučišník. Aha. A co máš? Nevím, váhle tam mám. Ty jsi pustil dovnitř? Nebyl, byl to okno. Červený dopisek. Aha. Hele, ty budeš mít kvěl, nějakou rychlou to jako. Mám no. Jau! Vidím jak rychle. Já jsem umřel. Ty taky? Jo. A teď? Vole, tak teď jsem klerik. Ty vole. Který neléčí, vole. Proč to léčí? To bylo nejlepší léčení. Léčíš asi nás, ale ne tebe. No, tak super. A co je tohle? Healing Resurrection. Protection. Holy Life. Pozor, brácho, uteď, dozadu. Tak si. Kdo by se hodil to lečení? Já jsem je zabil? Vylečil vás to? Nevylečil. Ne, my jsme nebyli v range. Nebyl u tebe, bro. Dává smysl. Perno. Reáči, vole. Aha. Tak ano, jsem tu. Já taky. Aha. Bylo to super. Moc jsem si to užil. Až mi z toho vypadaly vlasy. Tak já zkusím klerika. Ty zkusíš klerika, tak já si dám nějakou jinou. My jsme jak salát už. Po těch věcech, co jsme zažili, tak podívej, ani mrkat nemusíme. Ono vlastně jakoby nechodíme do toho dungeonu, protože to bychom byli už čtyřikrát asi mrtví, ale my to jako prožíváme jako vnitřně, jako v hlavě, my si to představujeme. No, spolu. Vypadá to tak, jsme si dali nějaký pak ukrutný houbičky, ty vole, a teďka tam sedíme a jsme úplně v tranzu. A pak se po tom týdnu zvedneme, tak kluci jsme ready. Můžeme jít na to. Jo, no. Ty vole, lidi. Jdou po nás. Ty je používáš?
Jak používám ty spely? No, Bčkem to aktivuješ? Jo, Bčkem. No to se nikdo má jinak, víš. Ptá si, pičo, vole. To nebylo čilo, vole. Ne? Ty vole, to je to. Všechny nás zabije, vole. Vy si stoupnete do dveří, jak kreténi, ty vole. Já bych měl být vzadu a vy mě vystrčíte dopředu, já si to seru. Teď jsem tam do nich mohl střílet, ty vole. Přiznám, že ta naše technika nebyla nic mladý. nebyla vůbec dobrá, ale díky jsem tu hej. Neznal pan to retardu. Teď se kol kolagem, ale. Mohlo to dopadnout docela jinak, si myslím, kdybyste mě zabili, vole. To jsme to prožili, kluci, zase. Ta naše taktika nebyla úplně Musíme to promyslet znova všechno, tak pojďme napojit naše mysli. Je tady hráč. Uj. Tak jdeme rychle. No, já mám dostat to. To jsem tě vyléčil. Co náma? Jsem mrtvej. No jo. Ty vole kuře, ty vole. Místo toho, aby mě chránil, tak uteče, ty vole. Ty si utek. Ty magore, ty. Primární problém jsou hráči a ne creepy, ty vole. Ty chceš na to sám. Jak léčit, mimochodem. Jo. Tě zabijou. Překvapení, vole. Tak, ty vole. Ale nevím, co dělá to kvéčko, jestli to zabíjí. Hráči. Hráči. Ale já myslím, že to jsou ty samý, co nás zabíjí. Já jsem ho zabil jednou. Vidím, pak padá. Na ně, ty vole. A oni si říkají teď, ty vole, oni jdou na nás. Ej, stih si to stih, co jsem to chytil, ty vole. Jo, ano. To bořečka, ne, ty vole. Já už běžím. Já jsem lootoval, vole. No jasně, vole, lootuji, když mám ani díle, vole. Hele, já už jsem si jednoho zabil, jo. A co? Ať. Šli doleva. Já vidím ty stopy. Kudy teď? Doprava. Co jde tudy, vole? Je uhantíme. No jasně, že uhantíme, vole. Máme na vrch. Vračeš to? Kam šli? Doprava. Za tebou.
je uhantíme. Uhantíme, no. No, ve dvou nás podělali, ale... Hele, byl to zatím jeden z našich nejlepších počinů? Tak můžeme vypadnout, no. Otázka, jestli vypadneme všichni, teda. Nebo jestli je to jenom pro jednoho, vole. Jsem pryč. Aha, tak jsme v hajklu, brácho. No, no, tyhle, mohli jsme tam jít jeden z nás dvou, kdo ještě nikdy neutek, vole. Escape. No, tak si je odevřete. Kolege, hledej si portál, vole. A. Na druhé straně. Na druhé straně ty místnosti. Kdo ti zabil? Nevím, nějaký šíp. Jsou tady hráči. Kde? Bacha. Ty vole. Nebyli jsme v pasti, vole, dokovat mi kolage zase nezahradil cestu do píče. Tak tady jebne. Jsi tě stresoval, kuře, ale ten lukostřelec vidí tvoje stopy. Zavři za sebou. Aha. Bylo chytré. Ten... týpci! Takej ho na. Proč tam běžíš jak metal? To je lučišník a ten. Jonáš je u něj, jdi do prdele, až ho můžu vléčit. Tak jdi první, no, kuře. Počkej, já dělám ještě protection. Je mrtvej, vole. Dostal ode mě jednu do hlavy a... Je tam někde týpek? Já použiju bandáž. No tak ne. Ne, máte protection. Tady je, on byl neviditelný. Dobře. Wow, ale tak to byl od nich docela slušný play. Co ten lík? No. 38. Tak, o jeden damage lepší než to. Wow, tak jsme konečně někoho uhantili. Neuvěřitelný. Slyšeli jste to? Jo, jsou ne. Podevírám dveře. Udej. A to je oba protection. Tak postupujeme. Jau. Jau. Nemůžeme.
šlápem do pasti. Šel doprava, jo. Za náma. Kurva, já to nikdy nedu. Vylečit něčem, ne? Jau, jsem tu, hej. Ježiš, já jsem měl taky molotov, jsem mu tam mohl švihnout. To on tě tím prostřelí? Ty nohy. Wow. Ale jednu skupinu jsme pohantili. Hm? Ale tam plyn. Jo, jasně, šlápni na to, vole. Uhni. Hoj to dolů. Prdele, jsem tu, hej. To je překvapení. Jsme zase slavně chcípli. Ale. Drž se, kuře, ty vole, dej jim. A zase ten berserk hrozně pomalu sekal. A nesmí tě trefit, no. Tam na tvoje. Já zdrhám, vole, ale on je nějaký hrozně rychlej, vole. Můžeme, jo? Aha. Ale on se blíží ten kruh. Do psí řiti. Aha. Kde to jsme? Get your breath. Ježiš, my jdeme do dalšího dungeonu totiž. Si myslím. Tohle... Ne, tohle je něco jiného. Tohle je hodně něco jiného. A nebo jsme tady jenom nebyli. Ne, nebyli. Ne, tohle je něco jiného. Ty vole, kolege. O, do prdele, draci. Jsem tu, hej. No, jsou draci, to jsou nějaký démoni, vole. Au. Shit. Okay.